Takže Lukáši, remíza 0-0 s Benešovem. Jak to hodnotíme? Je to pro nás dobrý bod nebo je to málo? Já si myslím podle toho utkání, že je to málo bod, že jsme měli navíc. Určitě jsme mohli vyhrát tam hlavně v druhé půli, ke konci měl Pierre šanci, kterou mohl řešit asi jinak. A to myslím, že by rozhodlo utkání, no. Podle mě to málo. První půli velice aktivní fotbal z obou stran, nahoru dolů. Bylo se na co dívat, jak jsi to viděl ze hřiště? Jo, určitě první půli, my jsme začali aktivně, bojovali jsme, chtěli jsme vyhrát. Měli jsme tam pár vlastně střel ze střední vzdálenosti. Bohužel tam nic nespadlo a první půle si myslím, že byla lepší než druhá. Z pohledu tvého střední obránce jste udrželi nulu, defenzíva, takže po té stránce asi vás trenér pochválí. Jo, to určitě hodnotíme pozitivně, vzadu nula, takže takhle. A jak to bylo po stránce tvrdosti? Myslím si, že tam bylo spousta i soubojů, bylo to tvrdý utkání? Ano, určitě. No a co nám chybilo k tomu, aby jsme to překulili aspoň jedním gólem na naši stranu? No, asi ten gól. Takže pro diváky něco pozitivního na závěr vzhledem k dalším utkáním. Dočkáme se už konečně vítězství přední kopaniny? No, já doufám, že jo. Musíme zapracovat na tréninku, na té střelbě, na těch gólech a už musíme to konečně zlomit. Z tři body. Děkujeme. Takže Boušku, my jsme chválili tady defenzivu za to, že udrželi kluci 0-0 v podstatě vzadu, nicméně na druhou stranu ty jsi útočník a kopanina gól nevstřelila, takže tady po té stránce asi pochvala od trenéra úplně nebude. No tak samozřejmě ztráta bodů. Málo, je to 3 body, nám utekli, 1 bodík nám zůstal. Je to málo, jako určitě dopředu můžeme udělat víc. Jako vzadu je určitě důležitý, že se vzadu udržela nula. Když nedostaneš gól, nemůžeš prohrát. Dopředu ještě furt máme co zlepšovat, je tam prostě málo toho, těch centrů a té práce, kombinací dopředu je to prostě málo, aby se to dostávalo víc do vápna a víc prostě na tu střelu a na to sklepnutí. A tak ty kombinace dopředu ještě furt málo. Na můj vkus by to chtělo víc útočních věcí a něco mi tam furt chybí, takže je určitě to zlepšovat. Utkání bylo velice aktivní v první půli. Ty jsi teďka v tom týdnu toho úplně moc nenatrénoval. Jak se ti dýchalo? Tak nenatrénoval, já trénuju furt stejně. Snažím se trénovat, jak to jen jde, co mi práce dovolí. Byl jsem v úterý, trénink byl výborný. Když jsem přišel domů, tak jsem tam cítil skoro nohy, takže trenér se mu povedl výborně trénink. Já jsem pro mě důležitý, když jdu na to hřiště, na ten trénink, tak aby prostě jsem tomu dal co nejvíc. Takže jakmile to jde, tak prostě na tom hřišti jsem. Ale cítil jsem se poměrně dobře, nějak zvlášť, měl jsem problém trošku se svalem po tom minulém zápase s tím Bčkem, ale zatím to cítím, mírně jsem to cítil a nebylo to nic, co by mě omezovalo, takže docela dobrý. Měl jsem tam obrovskou šanci v první půli po pěkný kombinaci, jsi se dostal v podstatě sám do zakončení. Skoro gol to byl, Boušku, jak jsi to viděl? Tak skoro gol to byl, akorát jsem to měl dát na zem. Golman je vysoký, to, co jde kolem jeho hlavy nebo kolem ramen, tak prostě vychytá, to je prostě golman, který není žádný začátečník, takže tohle vychytal. My jsme to bohužel všechno spali nahoru, takže nás vychytal, ale říkám, no tam chybí prostě víc takovýchhle těch věcí. Tam Pavel Zadina dvakrát krásně vystřelil v první půli, tam stačilo jenom prostě, aby trefil tu tyč nebo prostě to trefil někam za tyčku. Odrazilo to se to správnému hráči. Je to trošku štěstíčka, ale to se možná vrátí. V druhý půli jsme trefili břevno a předtím tyč. Ta tyč byla taková trošku po skrumáži. Ty jsi tam byl to nejblíž. Jak jsi to viděl tu situaci? Tam to břevínko, tak tam samozřejmě břevno byla Pierrova střela. Střela pěkná, ale zase nahoru. Pierre se to snažil prostřelit, podle mě, kdyby to řešil takticky nebo technicky, tak by to určitě dopadlo možná líp. Vyřešil, tak to vyřešil, dal břevno, padlo to hezky, bohužel to gol to nebyl. Ta tyčka, já jsem tam trošku zatlačil na toho jejich obránce, který jsem malem strčil vlastňáka, takže tam chybělo taky maličko a byl to gol, no, takže škoda. Takže dáme příští utkání. Budeme se snažit. Takže Pavle, remíza 0-0 s Benešovem po, řekl bych, velmi dobrém výkonu, ale bohužel zase ne vítězství, který jsme potřebovali jako sůl, takže jak jsi to viděl ty ze hřiště? Tak já si myslím, že jsme měli dát gól hlavně v prvním poločase. V druhém už to nebyl podle mě ten výkon tak dobrý jako v tom prvním. I když jsme ten gól stejně dát mohli, že jo, Pierre trefil břevno, Bohuš dal tyčku. No, měli jsme tam nějak dotlačit, no.
Potom se nám hrálo hůř, si myslím, od té doby, co oni hráli o 10, tak oni vlastně si stoupili do bloku na vápno a už to bylo těžký pro nás. V první půli to bylo živý a byly tam od tebe dvě pěkné střely, který brankář jednou s námahou jednu vyrážel a druhá šla těsně vedle. To byl určitě správný postup, zkusit to i z té střední vzdálenosti. No, hodně to po nás chce trenér, aby jsme stříleli. Myslím si, že ta druhá střela byla lepší než ta první byla hodně naprostřed, ta druhá byla dobrá, ta šla podle mě kousek vedle. Hlavně jsem se snažil, abych nedal do toho zase takovou ránu, ale hlavně to přesně trefit, aby ten balon dobře letěl. No. Každopádně remíza, sice jako je to bod po další době zase, ale pro nás naší situaci jsme potřebovali 3 body. No, je to určitě to je pro nás ztráta, ale zase ten výkon jde jakoby zápas od zápasu nahoru. Já si myslím, že to byl jeden z těch lepších zápasů, co jsme hráli, ale prostě měli jsme vyhrát dneska. No, máme těch bodů málo a potřebujeme vyhrávat, aby jsme se chytli už těch týmů, co jsou nad náma. No. Aby se ta propast, co je nad náma, aby se nezvětšovala dál. Každopádně výkon vás povzbudil? Máte z toho ty pocity, že výkon vás povzbudil do dalších kol? Výkon nás povzbudil, ale zase nemůžeme si říkat, jo, jako, že to bylo nějak extra dobrý, jo, protože to nebylo. Tohle se mělo uhrát a kdybychom vyhráli 3-0, tak si můžeme říkat, že to je dobrý, ale za 0-0 ještě, já nevím, od 70. minuty, jestli hráli oni od 10 nebo ještě dřív, tak prostě jsme to měli uhrát.